Bezpečnější je oceán než Středozemní moře. My, jak jsme tady z toho našeho vnitrozemského státu, tak to nevíme, protože ve Středozemním moři, podle jakých slov, já jsem to ještě neskoušel, tak tam foukají větry prostě naprosto, jak se zrovna zachce. Když to v oceánu v určitých zónách fouká ten větry fotitnické, takže třeba z Kanáru to fouká do Brazílie a nikdy jinak. Takže když je to vychřice, tak vás to dofoukne do Brazílie. Takže třeba tady pohoda, ostrov, nikde nikdo, slunce pálí. Jo, nesu to dnášky, to je dobrý.
Já bych si dal prášek. Ne. A mimochodem, jsou experimentální. Žádný strach, já jsem naprosto zásadní osoba pro moji stranu, pro moji vlast a pro celý tenhle svět, to znamená, že nás 100% to znamená, že nás 100% hledá několik vrtulníků. Ne, opravdu se jako nebojte, to bude v pohodě. Já si myslím, že nás nikdo nehledá, to prostě si nemyslíte, prostě. Ne, to fakt, jako... Já si myslím, že žádný člověk není ostrov. A prostě jako každý je součástí něčího většího kontinentu, národa, skupiny, dávu či stáda. My všichni jsme jako částice oko, který se hledají a přitahují. Hledala jsem části sebe sama a nesena proudem velké řeky, nechala jsem se rozplynout v davu a sednotila se skupinou a stala se její součástí a ta řeka mě nesla a nesl mě ten proud myšlenek, snu a hudby a tak jsem vplula na ten ostrov uprostřed velkého cizího města, kde jsem trosečník dobrovolně. Těch ostrovů je tady hodně, ale já si vybrala tenhle, protože mě volal. Vybrala jsem si tento svět. Realita je jediná, život je potřebná, útulné jeskyně a velká pevnost a kouzelný hrad a doupě zimnímu spánku. Žijí zde se mnou fantastní tvorové a kouzelné bytosti. Sen stává se skutečný a noci jako den. Žijí zde se mnou potrhlí kouzelní trubadůři a krásné žení, zahradnice, blázní, malíři a andělé, kuřácí John, to opilci, anarchisté a taky noční můry a zvláštní zvířátka. Prostřed města já mám ten ostrov a ten náš ostrov, jak svět, ve světě nás spojuje a konejší ve svých potrobách a je jak loď a taky přístav a je jak velké zvíře a my se houpem v jeho nitru. To je náš svět, který nás spojuje a ve kterém jsme takoví, jaké jsme. A já nejsem ostrov, já jsem jeho součást. Vám to tak možná připadá, ale vážně nebojte se, když jsem postavil tento přístřešek, to znamená, že budeme v teple a v suchu. A nejen to... Já jsem měl kufr, ale mě můj kufr uplaval, já měl na černý šaty, ve kterých mám vystupovat. To vám letecká společnost proplatí, opravdu. Já jako chcete tady vystupovat, my jsme na pustém ostrově. To teda ale není vůbec možný, beze mě se soubor neobejde a večer hrajou Ofélii v Národním divadle. No, to si můžete klidně zahrát tady dneska. No, to je nápad. A jestli ještě budete chvíli tak nejstrčit, tak se klidně může stát, že se utopíte stejně jako ta vaše Ofélie. Takže se všichni uklidněte, protože bude trvat dny, týdny, měsíce, roky, než nás všechny najdou. No, to absolutně nepřichází. To absolutně nepřichází v úvahu. Já mám zítra večer důležitou schůzku s klienty ze Saudské Arábie. Ježiši, to mám na hlavě. Já myslel, že to tam neexistuje, abych se tam jako nedopravila, fuj. A vy, pane, taky máte něco? Ne. No samozřejmě, já ho mám spoustu. Zítra například mám naprosto rozhodující televizní debatu, ve které musím přesvědčit svět, že já jsem opravdu ten, který je pro svět nejdůležitější. Ale co pro svět? I kdyby mě moje strana naprosto zavrhla, tak moje manželka je teď někde naprosto smutná, protože to, že jsem jí prostě už 2 hodiny nezavolal, protože tenhle ten křáp je mokrej, tak to naprosto zaručí, že nás opravdu jako do hodiny najdou. To není sporu. Ach jo, já jsem tak strašně smutná, proč mi ten můj miláček nevolá? Ale prosím tě, má nějaký jednání, ne? Ne, to je divný. My si voláme pořád, už aby mi řekl, že mě miluje, říkáme si to aspoň 10x denně, tohle není možný. Jste si nějaký jistý, ne?
Co když to u vás dole vypadá třeba takhle? Ty je ten pohled, když tam vůbec není doma. No viděli, kaď ti to aspoň kredičku. No jasně. No, to je super. Ale já jsem slyšela, že jsou do mě mody teďko výprodej. Ty jo, já to mám vylíhnutý šaty od Versace, fialový tady kytka, doufám, že mě nikdo nevypnou, tak to je. Ale ty budou strašně drahý, ne? Víš co, jako aby z toho jako netrefilo nějak, až zjistí, kolik jsi mu vybrala zase. Ale po 10 letech manželství už prostě víš, co si můžeš a co si nemůžeš dovolit. Tak to jo. Alebo, co když to u vás vypadá takhle? Když ty kytary tam, prosím. Dovol jsem jí až zmočit. Jsem trochu nesvůj, tak sáhni na úd můj. Na chvíli budu tvůj, přestože máš v hlavě. Se máš, není otázka správná, vždyť lidé souloží od dávného pradávna. A tak zněla tvá otázka nedávná, jestli ve mně není kus vrlého pána. My muži na to jen ty kadelka, abychom měli kam vkládat kladelka. A na kukovací pásta jít do sprachu, tak už se konečně zbav strach. Kose Armando, co chceš za to, aby se stykal, že si svýkronu? Necháš zaspíja poslední slovo. Mám tam se s tebou vůze vyspat, pak se můžeš jít třeba vyspat. Až bude třeba ráno sama spát, uvažuj nad slovem dávat nebo se to vůbec neměla ani ptát, a jenom jsme měla prostě super. Ne, to naprosto odmítám. Z mýho manželství se tady nebude nikdo dělat srandu. Vy slečno, nebo paní, nebo spíš slečno bych řekl, že jo. No, mladá paní, asi ne. Vy slečno, kdo vy vůbec jste, co tady děláte, máte vůbec nějakou rodinu, víte vůbec to, co je to ta pravá hodnota. A kdo jsem já, toho tě nezajímá, jo? Tak tebe každý zná. No to bych prosil. Jsem jedna z největších hlav ve svém oporu. Někdy mi přezdívají doktor doktorů. A když jsem po šeru, tak jsem opět. Hodinky stále chodí po směru. Vždy když se krupe, opět dočke rupe. Skrz stěnu zvuk sferů se dívám k obzoru. A když se v obor těče hodnoberu, tak radši dám si nohy na stůl, na všechno svět já ráda. A budu zpívat si písničku veselou. A budu zpívat si, ať si všichni. Schrnu, založím je rozběr.
písničku veselou a budu zpívat si, až si všichni naserou. Nálada těžce a sociální. V duši temnota a pár ujetých věcí,
co spánkovou deprivaci spolehlivě zahání. Hlava kůřem zahalená, opíjí se nesmyslama. Teď chceš si prostě hrát. Vyřvávat a tančit pogo mezi půl litrama, hlavně nebýt sama, hlavně nejít spát. Rakovina vůle zabíjí myšlenky, že máš jít domů. Nejsi ten, kdo ovládá tvý chování. V hlavě cítíš dobrodružnou vůni blesků a vábení hromů, v bazánu kouře politých stolů a kočičího mrouskání. Na kousíčky rozmetaný všechny zbytky normality, hnisavý zánět osobnosti, hospodský přízraky vsáklý do duševní integrity a hustá noha, co dopadá na pocity a halí zbytky zbytečnosti. Tak rochňáme se v nihilismu a plácáme pitomosti a nový dimenze otvírají se hravě. Opilý únavou, zkouřený pocity a taky světý přítomností, jsme v nejlepší společnosti a mrdá nám v hlavě. Narozeninová. Všechno bylo na hovno už při mým narození, jenže svět se pořád mění. A je čím dál tím horší. V jakých stračkách asi skončí. Zmizel výjimečný pocit při probuzení. V každoroční slavný den. Přišel pocit prázdnoty a osamění. Pocit, že život není úplně takovej, jaký by bejt měl. Všechny hovadiny vyzkoušený, všechny možný krávoviny už dávno znáš. Teď už nic tě neudiví. Počítáš vrásky a čekáš na šediny. V tom, za co dřív se zbyla, dnes sama vidíš utopii a stává se z tebe při zdi zráč. Z mládí zbývá jen pár roků. Život dávno není bez potíží. Po ránu tě plíce tíží a při pouku tě píchá pouku. Z celý téhle společnosti by se nám hrozně dlouho blila. Štěstí jsou jen okamžiky. Tahle země není k žití. 27. Dobrý věk se na to vysrat. Připojit se do klubu, bylo by to stylový. Než tu padat na hubu a čekat, kolik z nás to nezlomí. Nebo dát to roztáčet. Řvát a skákat, nebo nikdy neklesnout. Vystrčit na svět velkýho fakáče a radši schořet, než vyhasnout. Mezery. Vlasy kouřem stěžkly, v hospodách se zavírá. Je potřeba zahnat stezky, nic jiného nezbývá. Že večírek nekončí, společně si nalžeme a pak ještě vyzkouším pohodlí tvý postele. Zítra rychle zmizím domů, prázdnotu jsme zahnali. Dnes večer jsme byli spolu a dál mě to nebaví. Až otevřou hospody, zase zahraju pohádku, že prázdnota nebolí a že je vše v pořádku. Zážitkama vyplním svoji duši děravou, už se asi nezměním, udusím se zábavou. Budu věřit celý noci, udělám snad cokoliv, jen necítit oheň v srdci, jen vyplnit mezery. Rozpočítadlo. Když všechna tíha světa na ramena padá, pomalu se blíží ke krku, omotá se kolem srdce, do mysli se vkrádá a pak stěžka dosedne až na duši. Všechna bolest dějin, jako vesmír stará, jako had tě omotává, snaží se tě zadusit. Tíha všech slz, co kdy tekly a co ještě potečou, usadí se ve tvým krku, jako prout tě odvlečou. Stará stvůra šílená, celý tělo osahává, do žaludku plive jed. Bez důvěru se to stává, jak když vesmír odříkává letitý rozpočítadlo. Na koho to slovo padne, na něj hodí celý svět. Nechte mě vejt. Říkáte mi, že jsem divná, když neuznávám politiku dvou. Možná, že mě nezajímá. Možná, že mám svou. Říkáte, že to není normální, že nepoznám štěstí. Možná nechci zákazy a hádání. Možná nechci další rány pěstí. Říkáte, že člověk má ve dvou žít. Od rozvodu k rozvodu. Možná, že chci jenom klid. Možná, že chci svobodu. Říkáte mi o morálce. V monogamním světě má si k někomu patřit. Možná sami nechápete, že mít tráp neznamená vlastní. Říkáte mi, vyber si už nějakýho pána. Nevyčnívej a buď potichu. Možná chci všechny, možná chci být sama, a možná, že mám poruchu. Říkáte mi, že žiju v ulitě, když nemám svou dvojku. Možná chci žít v komunitě, možná, že chci holku. Listopadová. Tiše padá něžná mlha, nad deštěm stichlé chodníky, jak dobře nalezená struna, po duši hladí básenky. Chladný vzduch, co hladí tváře, nostalgií vonící, v srdci jemná hravá záře povíně se skořicí. Na zemi popadané listí, hraje všemi barvami, pod nohama krásně šustí, píseň proti zklamání. Příroda se chystá k spánku, snad bude se jí hezky spát,
Snad díky ukolébavce Vánku krásný sny se nechá znát. Děkuji. Dobrovolníka z publika.